Ročník 2018-2019 ukázal, jak skvělý basketbal se v KNBL může hrát. Máme pro vás důkaz. Sledujte 8 nejlepších asistencí sezóny. Startujeme na východě Čech u Královských Sokolů. Precizní zadovku na Petra Sedmáka vyslal Peda Stamenkovič. František Váňa není jen trojkařem, umí i nahrávat přes celé hřiště. Tak to vybídl k sólu Tomase Dalence. V top 8 nesmí chybět Roman Marko. Jeho pick and roll je téměř nebranitelný. Podívejte se, jak našel Šimona Puršla. Jako niť u chemiehly. Tak vypadal pas Pavla Pumprly, který míč procpal skrz nohy obránce. Michael Myers měl už zakončení lahůdkové. Pod čtyřkou je Steve Nash? Ne, to zase řádil Roman Marko. Bronzový projektil hned z autu vypustil Jure Pelko. Javonte Douglas měl už jen za úkol prásknout s míčem do koše. Tak tohle byla velká exibice. Olomoucko se basketbalem bavilo, což dokumentuje All-Star kombinace na trase Danens Deska Douglas. Nejlepší asistencí sezóny je další kouzelnický trik Romana Marka. Z klobouku vytáhl naprosto přesnou zadovku z poloviny hřiště.